Nazdar lidi, já jsem Kazma. Já jsem David Kraus. Chcete ho slyšet zpívat? Chcete ho vidět moderovat? Tak dovalte na piknik, ne? 27.6. na Pionýrské louce. Kromě Říži. Budou tam ale nějaký dobrý kapely? Jasně, tyhle. To nebude jenom pro tebe. Budou výborný kapely. No bude to dobrý. To bude ostřejší než tvůj táta. Tak snad jo.